Ahoj děti, na straně nadepsané čtyři plný obdelník. Pokračujeme druhým cvičením. Čtete zadání, prosím. Že už jste to trošku zapomněli, co znamená, tenhle ten piktogram, takže tenhle obrázek znamená pokračuj v řadě. Tak si to ještě připomeneme tady na interaktivním cvičení. Tak první zadání tady nahoře. Tři zelené, čtverce, dva červené, jeden žlutý a zase tři zelené, dva červené, jeden žlutý. Tři zelené, dva červené, jeden žlutý. Takže čím pokračuju? Pomůžte mi. Jeden, dva, tři zelené, takhle jako sloupečky. Dva červené, jeden žlutý a zase dokola. Tři zelené, dva červené, jeden žlutý, jo? Tak a teďka tady dole. No tohle už vypadá, čím bych měl teďka pokračovat. Tady je dvě, dvě a dvě, ale ne. To je jako řádky, ale potom je to oddělený takovým sloupečkem žlutým. Takže udělám ten žlutý sloupeček a teďka ty řádky. Zelený, červený, zelený vždycky po dvou. Tak, a tady to zase teď musím oddělit, jo. Tak, a teďka ty řádky. Jo. Pro jistotu se podívám na řešení. Jo, zvládnul jsem to dobře. No a vy buď si vemete nějak... No, mohli byste si vzít čtverečkovaný papír a zkusit to. Tak já jenom začnu, jo? Takže tady je to střídání náročnější. Teďka potom červené, po těch čtyřech červených čtverečkách je ten sloupeček zelený, ale potom nejsou červené, ale střídají se nám tady ještě ty žluté s červenýma. Tak, tak vám chvíli nechám čas. Zkuste to sami udělat na ten čtverečkovaný papír. Šlo to? Takže teďka zelený sloupec a teďka čtyři Červené malé čtverečky, které utvořily velký čtverec, a zase takhle, až žlutý. A teďka oddělíme zeleným sloupcem a červené. Tak, pro jistotu, jo? Jo, přesně, červeným nám to skončilo. Bezvadný, tak jdeme zpátky na cvičení, jsme tady ve cvičení dvě. No a kdo jste v Matýskově matematice, kdo ji máte před sebou, tak to zkuste vyřešit, přerušte si video. No a kdo ne, no tak zase na ten čtverečkovaný papír. Tak, držím palce, ať se daří. Tak tohle nebylo zas tak těžké bylo lehčí než to, co jsme dělali v tom interaktivním cvičení. Tady se pouze střídali ten čtverec a já mám malinko jiné odstíny tady. No tak to se vám taky může stát. Takhle se střídali zelený sloupeček a tady ten velký čtverec, který se skládá ze čtyř malých čtverečků žlutých. Tak a abych to nezdržoval... Takhle to mělo vypadat až do konce. Výborně, vy to tak máte. Takže jste se zdokonali v dovednosti pokračovat v řadě podle nějakého zadání.